Mám, já bych to pustil. To puštěný, jo, to puštěný. Tak to stejně povídal s mobilem, jak už se mi párkrát stalo. No, druhý díl, kde jsem skončil první díl, vlastně jak jsem přijel na ten hotel. V Ras Al Khaimah, Bin Majin Beach. Teď koukáš, tady mám všetej papušený hokej, tady bych náhodou se sekal, jo, moc, tak se tomu nedí, protože tady mám všetej hokej. A já nebudu na to koukat, já se asi vypnu, protože já jsem takový, že mi to rozptiluje strašně a nepovídám asi. No výborně, že mi to nejde, takže to vypnu. Tak, jak to tam to, já teďka musím říct ještě ze začátku, jo, že mám strašně zamotaný dokupy těch 10 dní, který jsem tam byl, a těch druhých 10 dní. To mám zamotaný, já jsem tím, dneska právě večer se mě normálně o tom zdálo, ne? Protože jsem včera byl stream, to mohli vidět, to se podívej, no, to je hotovo, no. A že těch 10 dní a 10 dní mám zamotaných jakoby na jednu kupu, dá se říct, a pak těch zbylých, těch, pak to po třetí, to už jsem tam byl spaní, že jo, těch 15 dní, tak to byla normální dovolená, jo, o tom nemá snad ani cenu mluvit. To prostě to už bylo, to byla prostě dovolená, protože jsem nemohl samozřejmě, že jo, víš jak. Známe svý lidi. Ty, proč tak je blik? Já tady nebudu nic sladit, já už to tady normálně, já nevím, už to bliká, furt to bliká. Tak, a teď právě první noc. Jsem moc dobře pamatuju, jak to bylo. Totiž, já jsem se šel zaregistrovat na tu recepci, tam po mně, ty jo, a rozjeli na mě nějaký serky, ne, tam. U toho, na recepci, u kasy, a tam stojím, říkám, cože, jakože to nemám nic jako objednanýho, nebo jako, co to tady jako na mě zkoušeli. A furt jeli, a teď anglicky, rusky, říkám, ty vůbec nevím, ty říkám, tak já nevím, co tady po mně chtějí, jako pas, nebo co, tak jsem tahal pas, papír, tohle, ne, prostě furt něco chtěli. Jelikož jsem nevěděl, takže jsem musel. Jim dát telefonní číslo na mého delegáta, aby mu zavolali, aby mi to řekl on, protože to bylo hotovo. Já tam česky na ně, ty jsem začal rozčilovat, protože to jsem měl v sobě ještě zatím jenom těch pár piv, že samozřejmě, jo. Naštěstí jsem zjistil, že tam se může normálně v restauracích kouřit. To bylo taková změna strašná. Pak jsem tady měl strašný šok v Čechách zase, že jako nemůžeš, jo. Takže, no, to je takový vedlejší. A tak mi to, jo, protože tam se platí clo nějaký, jako za ubytování, jo. Že tam přijedeš a ty musíš zaplatit za jeden den pobytu, tyjo, teď bych kecal, kolik jsem platil, no. Já nějaký drobný, jo, je to drobný. Jestli platíš tam to za, jo, tam je to vlastně, v kolika těch hvězdičkovým seš hotelu, tak se platí víc, jo, jakoby, no. Já byl, já nevím, co je ten Bin Majin, jestli je 4, 5, nevím, tyjo, jestli 4. Ani nevím, co to, já jsem to ani moc nekoumal, to bylo, jestli taky jedno, jsem chodil jenom spát, takže mi to bylo úplně jedno. Ale pokoj jsem měl pěkný, to zase jako dobrý. Z televizí teda. A to všechno povím, jak jsem si to ošéfoval, že jsem měl i piva, jsem měl normálně, jsem měl i donášku už, jo. Protože, důležitá věc, jestli to nikdo neví, když jedeš do Emirátů, kup si karton kamelek. A kuř tam klidně jiný redka. Ale vem si karton kamelek. Já jsem to netušil. Já už zase přeskakuju. Tyjo. No. Dobrý, tak mi dala toho delegáta. Já jsem to zaplatil. Nějaký drobný, já nevím, co bylo 40 dihramů, nebo 50, nevím, to je jedno, to jsem mi to tam dal. Měl jsem ty evra, takže jsem to dal v evra. A naše si mě vrátili už zpátky tu jejich měnu. Říkám to tak aspoň. A aspoň, že jsem to jako rozměnil, že tak. Dobrý. Nebyli z toho nadšený, koukali na ty evra, jakože co to je, jako to, tyjo, tady, jo, buď, tam berou buď dolary a dihramy. Samozřejmě, dihramy přednější, dolar je takový, ale s dolarama tam prostě v pohodě můžeš, i v tom letadle vlastně, jak jsem povídal. Nevím, že já jsem neměl ani jedno, jsem měl i brát, takže jsem byl prostě to, no. No, teď jsem si vzpomněl, jak jsem měl ty, jo. Já toho mám tak v hlavě tolik, jo, to je, máš 20 dní, jo, takže to prostě bude zamotaný. Já to budu říkat tak, jak to je, a pak si to nějak přelet, třeba, nevím, to je jedno, ano, to vypni, ale poslouchej to, to je úplně jedno. Jo, tak jsem to teda docela zaplatil, tam nějaký pikolík, jo, jak jsem mu dal 10 těch gramů, ať mi to hodí na pokoj, ani jsem s ním nešel, nebo můj koukal jako péro.
že si jako nejdu. Já jsem řekl, já nejdu, jo. Jediný, co jsem mu řekl, alkohol, jo, a šel jsem do baru. A říkám, tak mi to hodí snad to, mám kartu, ne, vidím pokoj, já nevím, jakých 333 to bylo, nebo 310, teďka nevím. Říkám, dobrý, tak tam odnese, jo, tam pak přijdu, já se tak nebudu ani vybalovat, mě to je jedno, já si tam vytáhnu dvě trenky a jdu pryč zase, to vůbec. A tady mi to bylo, tam bylo takový vedro, že jsem bez nachodil bez trika, že to bylo úplně jedno, říkám, tyjo, protože jsem vůbec stál takových dvě trička si vemu, dvě trička, tyjo, tam plus 6 000 na, tyjo, na sluníčku, říkám, no tyjo, to je hotovo tady, tyjo, tady chodil na hatej nejradši, tyjo, no. Samozřejmě, no to, tak to by mě zavřeli teda, to je jasný. No a tak jsem šel zpátky do toho baru. A teď se objevil, kdo se tam neobjevil, že jo. Objevil se ten kámoš, nechci ho jmenovat, nebudu ho jmenovat, a přišel. A sed si a vedle mě něco mělel furt na mě. A já se koukal, říkám, tyhle, co ten chlap, to je možný, tyhle, co to furt na mě mele. Teď ten bílej. Ten, že jo, říkám, ty vole, takže no nic. Vůbec ho, nejaký, jsem mu říkal, jo, na všechno, jo, vůbec, nevím, co tam, tam něco lámal na mě, já nevím, co vůbec, ani do dneška nevím, co říkal, ale samozřejmě už mi to došlo potom, trošku, jako aspoň. No, takže to tak jsme si rozmysleli, že jdu teda na hotel. A ten pikolík tam teda nešel, teda nakonec čekal, normálně čekal asi hodinu a půl, nebo dvě hodiny, čekal si má kuframa u výtahu, než já přijdu z toho baru. Tyhle, tak jsem říkal, tyhle, kávo, to je sorry, to je prostě sorry, jsem to a on něco mlel, říkám, jo, dobrý, tady máš 10, ještě dramu, jdeme v pohodě, že jo. Tak jdeme, že jo, a furt cestou mi taky něco povídal. A smál se, že jo. A já taky, jo, dobrý vtipy, tyhle, dobrý vtipy, vůbec ti nerozumím, to pojedno. A jsem přišel na ten hotel, teda pokoj, a to bylo, tyjo, to byla dobrá schýza, to si pamatuju. A on mě ukazuje trezor, ne? Teď mi ukazuje, takhle to prostě otevřu, že jo, a tohle, a já říkám, ty já trezor nepotřebuji. A on jsem mlel, říkám, ty si on neříká náhodou, že to mám dát do toho trezoru, si jako důležitý věci. Že si mi to tady ztratí, tyjo, tak já jsem vlastně 6 000 nebo 7 000 kilometrů v prdeli, tyjo, co tady budu dělat vlastně, tyjo, bez pasu. No to jsem hotový, to budu muset někam, no to nechceš řešit. No a dobrý, tak odešel, říkám, dobrý, hele, hodím si to do toho trezoru a je to. A teď počkej, jak to bylo? On mi ukazoval kód. A že si ho můžu změnit, že jo. A já jsem ho změnil, hodil jsem tam pás, prachy, a nějaký papír ještě. A zavřel jsem ho. No to byla, chyba. To byla chyba. A teď jsem ho chtěl otevřít. Já kdybych to zkusil na prázdno. Ne, já tam hned hodím pás a všechno, ty vole. Říkám, tak to je dobrý. Tak to tam zkouším. A nešlo to, ty vole. Nešlo to otevřít. A teď první, co měl lusko v hlavě. Ty jo, mám tam prachy. A mám tam pás hlavně. To je takový tekané, zajímavý to bude večer. A mám tam pás hlavně a prachy, že jo. Říkám, a tak u sebe, to jsem koukal, říkám, ty osmo, mám ještě nějaký evra, tyjo, tak prostě nějak se někam dostanu. Aspoň, že díky bohu za to. Tak tam mačkám ten kód, nic. Říkám, ty jo, tak to je problém. Tak teď jsem zvědavý, jak já mu tam budu vysvětlovat dole, že jsem úplný debil z Čech a zamknul jsem si v trezoru všechno. Ať mi to jde otevřít nějako. A teď říkám, ty jo, ten jsem to oblížel, to je takový trezůrek, to oblížel, říkám, tyjo, flexu, tyjo, možná jsem si půjčil tady někde flexu od někoho, tyjo, tak normálně to tady říznu, no máj, prostě, co, jako, no. A pak, ať mi to dají ke škodě, no, já bych to řízl ze zadu, že jo, a pak by to dal ke stěně, že jo, myslím se, já nevím, to, raz, dva, tři, ale, tak jsem šel dolů, nějak jsem mu to vysvětlil, že prostě tak on přišel. Naštěstí jsem ten kód změnil tak blbě, že šel ten starý, který já jsem samozřejmě nevěděl, který mi on ukazoval, jak ho tam dal a otevřel mi to. Hele, to bylo dobrý, to jsem říkal, tak to je pěkný. První den tady začínám jako a hned stres prostě, bez peněz, bez pasu, říkám, no tak dobrý, dobrá dovolená, příště určitě letím znova, určitě tady budu zase tady stresovat, to radši zůstanu doma, dám si tady pivo a budu tady sedět a koukat se na pohádky třeba. A nebo si zahraju Resident Evil, jako někdo. Ale to je jedno teďka. No a pak jsem teda dobrý, tak jsem si to všechno. Já se nikdy nevybaluju. Samozřejmě Pavlínka, když jsem tam byl s Pavlínkou, jo, tak to bylo, to všechno vybalí si, jo, dá si to. Vemu kufr, jak ho švihnu za postel a nazdar bazar. No, a jenom, že tam to bylo tak jako luxusnější hotel, no, tak jako, no, je to takový, že, no. Se podívej, pojď se na Bimagine Beach, ale je to, jo, ne resort, pak ještě nějaký resort, no toho má tam víc ten Bimagine. A samozřejmě moje první cesta, říkám, aspoň se podívej k moři nebo něco takového, to víš, jo, samozřejmě ani. Říkám, tyjo, venku už má skoro,
Tak jsem šel, říkám, tyjo, musím tady projít, hlavně v kolik otvíraj, all inclusive, jak to funguje. Samozřejmě jsem s tím vyčůral takovým způsobem, že ty vůbec nechápali. Že oni měli od 11 rána do 11 do večera, jsem měl všechno zdarma. Ale vím, že, počkej, že na beach baru otvírali už 8. V 8. Oni tam byli 1, 2, 3 bary tam jsou. Jeden je nějaký sportbar, druhý je jako pool, jakoby to no, bazénový bar a pak je beach ještě úplně u pláže. Samozřejmě jsem si vzal jedny kamelky a už mi to bylo divný, protože jsem si sedl na bar. Jsem říkal, jsem doma, může kouřit. Teď on tam nebyl už dobrý, říkám, tyjo, tak asi vody, ale bez tak nemůže chlastat. Já nemůžu tam ani dělat, ale jsem tam pil vodu, nebo já už si to ani ne to. Říkám, dobrý. Půjdu jsem kamelky a teď jsem viděl, jak na mě začali koukat všichni. Furt, říkám, tyjo, tak to jsem nějaký divný, tak to jo, tak to já jsem mu pivo ven radši. Tak jsem si vzal pivo, samozřejmě zdarma, protože jsem měl tu pásku. Byly doby, kdy jsem to prostě nevočúral a musel jsem se ho koupit za 45 dihram, jsem pil pivo. 45 krát 7. A cena stoupá tam. Tam cena stoupá časem, ty hochu. To jsem čuměl, to jsem říkal, to není možný, to stálo, teď to stálo 32. A byly dvě ráno a už to stálo 48 třeba. A říkám, ty to není možný, tak to mě tady jako tahá jako za nos. A oni mi normálně vyjeli lístek s tou cenou. Takže to tak prostě je. Říkám, tak to není možný, tak tady prostě to záleží, kdy snad jako v kolik to koupím. Říkám, to si musím dávat taky na to bacha, ty jo. Redka, drahý, no, ty, no to vůbec. To jsem si nechal, říkám, ty kamelky mám na pokoji, já se nebudu vracet. Ať mi dá Malbora jedny. Že kamelky, oni tam nemají totiž. To jsem zjistil, že tam je velbloud namalovaný. Takže to prostě to bylo top. Jestli tam někdo pojede, vem si sebou kamelky. To je top, já jsem tam uplácel. Uplácel jsem tam všechny kamelkama. Oni koukali na to velbloud. No ty byli úplně, no to jsem přišel a hned. Krabičku celou, říkám, ty vole, jsi blázen, nebo co, jsem jedno, že on prázdnou, říkám, ty, to jsem tři vyhodil teďka, ty, chci bych najít do koše, nebo já nevím, mě nerozuměli, to je jedno. No, prostě jsem z toho, já nevím, jestli tam ten vrbl vadí asi, nebo, nevím, asi to má jako posvátný zvíře, že jo, to jsem pochopil, jako jo, takže tam prostě tam, nekoupíš se snad v bezcelní zóně, jsem ty kamelky, jo, tam jsem je našel. Ale jinak všude po těch Emirátech můžu říct, že jsem na to nenarazil. Fakt nikde, ty jo, to nechápu. No každopádně byli z toho úplně vyděšený, jako ty kamelky prostě furt na mě koukali, takže jsem šel ven a sedl jsem si a přijel ten kámoš. A normálně byl ustrojený, ne? Normálně, kraťasy, triko, vůbec jsem nepozor, říkám, koukám chvilku, říkám, to je to on vůbec, nebo co, před chvilku nějaký habit, ty na sobě, a ty tady zase se tebe hrát tady na nějakého německého turistu, nebo co, jako, ty. Přišel ke mně a strašná sranda, je kamelky taky, hned kamelky, říkám, ježišmarna, tak už si je vem si je, my tady, já si koupím radši ty Malbora, ať mě tady někdo neotrhuje. Tak jsem mu je dal, no ten byl unešený úplně. To tam prohlížel, to tam dobu. A teď říkám, no on se bude kouřit ještě snad, teď oni nemůžou kouřit, ne. A teď tak kouká, jsem rozhlížel chvilku, teď mi kouká na pivo. Říkám, ty vole, tak to už nechápu, ty vole. Tak mu říkám, chceš bír, jako bír. No. Říkám, ty vole, to je divný, tak já mu prvnou zajdu. Tak jsem tam šel, vzal jsem pivo. Dal jsem si ty Malbora jich za 45, říkám, ty, to je opravdu, to je biznis tady, to je prdeli. Sednu si a teď mu dám také pivo před mě. On také sedí a kouká na něj a říkám, ty vole, tak on si to snad neumí otevřít, nebo co, jako, ty jo. A ono pak po těch delších dnech, kam se dostanu, jo, tak ono to asi bylo tak, že on si ani tu kamelku nevyndal z té krabičky. Já jsem musel vyndat cigáro. To jsem zapálil, to jsem mu dal a on kouřil prostě, jo. To jsem nepochopil. Prostě to prostě nemůže vyndat sám, že jo. Jestli to mají kvůli tomu svýmu tam, nechci jmenovat, jako je to jejich víra, já nechci nikoho tady vůbec hantit, jo. Vůbec v pohodě, jako já jim to neberu. Každý věříme v něco, to já třeba bohu, tak věřím a jako nevěřím. Ale když by teče do bohu, tak si říkám, pane bože, ať to dopadne, že jo. To je zajímavý. No to je jedno teď. No a teď to pivo, jo, a teď koukám, říkám, tyvo, tak já se ho vypiju, protože to bude teplý, tam teplo večerno, tam se, no, to byl prosinec, tyvo, to říkám, tyvo, a on, že tam mají zimu ještě, jo, že mají zimu, on na sebe mikinu, tyvo, já ho nahatej skoro, říkám, tyvo, já nemůžu vůbec ani se tady nadechnout, musím schodit do klimatizace, se schladit v noci, tyvo, říkám, to není možný. A to pivo jsem vzal, takhle bylo před ním, a takhle jsem si ho otevřel. Vytáhl jsem si cigáro a on to pivo normálně vzal a začal ho pít, ne.
tak na něj koukám, říkám, ty vole, to snad, tak jako proč tady na to čumí, ty vole, 10 minut tady čumí na pivo. Pak to psi otevřu já a on mi ho jako čmajzne, jako, nebo co? Říkám, no tak to je hotovo. A že mu zaplatí, jo, nebo to říkám, mu vůbec, to bylo dělat, to mám tady zdarma, tady asi tam můžu chodit i mrvér. A dobrý, a sedí. A že někam jedem, jo, že někam jede. To jsem z toho pochopil, protože mi šel ukázat auto a je na videích. Ne, to ještě není, ne. Jo, je tam, jo. Já to mám, mám fotky jeho auta. Měl GMCčko, černý. A tak koukám, říkám, jo, tak pil pivo teď, ty vole. Teď pil pivo, jako. A jako někam jede, jako, nebo co, nebo právě proto to pivo nebude pít, protože někam jede, nebo... No a pil, no, pil to takhle asi, hle. Dím, že se tady nepolil. Kam ty vole, co to je? Co to má znamenat? Ale dobrý, jako neměl, je to jeho věc, dobrý. Redka se mu tahal, teda dobrý, co mu zapadl už asi. Ten kouřil normálně třikrát více jak já, tyjo. To jsem vůbec nepochopil. Ten tahal a jo, a teď furt koukal na ty kamelky, tak jsem mu zapal další, že jo, a zasijal. No. Tak vypil jedno jenom pivo. A už jsem na něm viděl, že asi moc jako nepije, protože vypil jedno. A byl takový nějaký zvláštní, jako najednou z ničeho nic. Ale je dobrý kluk, hodně dobrý kluk. Byla jsem strašná sranda, jo, to je neuvěřitelná. Tak. A teď to vypil to jedno, já jsem vypil asi 6 mezi tím, jo, takže už jsem byl večer, kolik bylo, tyjo, 11 večer, možná už se to lámalo, a proto jsem si, mezi tím jsem si kamelkama, jsem si ošefoval u těch pikolíků, co nosejí, co dodávají do lednice, no, tam dávají zdarma, já nevím, Pepsi, vodu, samozřejmě musí, nějaký ty Snickersky, jo, blbost, nějaký tam juicy, ještě tam byla tohle. Tak jsem normálně vzal kamelky, no, já jsem šel dolů do recepce, ukázal jsem mu takhle, pojď se mnou, dal jsem kamelky, tady máš cigára, ten byl úplně vyděštěný, ten to koukal taky jako péro, co to má znamenat. 10 vyhrám a otevřel jsem lednici a říkám, tohle, ne, vole, no, to si prostě vem, takže jsem to vyndal, říkám, to si vem, beer, no problém. Takže tím pádem jsem si ho zaplatil na vlastně těch 10 dní úplně v klidu a pak, co jsem tam letěl znova, na těch dalších 10 dní, tak jsem ho měl, už vlastně, už jsem mu nic nedával a ono mě viděl u kasy, to mě zdravil, on za ty kamelky, já jsem myslel, že snad, já nevím, co to jako mělo znamenat. Samozřejmě, když už jsem letěl po druhý, tak už jsem si nevzal jeden karton, že jo, protože jsem věděl, že tím budu uplácet, tak jsem si vzal, myslím, 2 kartony a třetí jsem měl u sebe ještě v letadle, no tak nějak, protože já jsem nevěděl, kolik můžu mít u sebe, že jo, furt jsem to tam hledal, že tam je nějaký kilo, to je na kilo, myslím, na kilo tabáku tam je něco a alkoholu taky. Jenomže já měl piva nastrkaný, jenomže já měl jenom nouzový, protože jsem věděl, že přijedu na hotel. To bylo teda po druhý, už jsem měl sebou asi jenom 2 piva, protože jsem věděl, že tam přijedu a hned vím, co, kde a jak, i v Dubaji, i v Abu Dhabi, všude vím, co, kde se ženu. Prostě to nebylo už pak žádný problém. No a tak ta, že se furt musí, vidíš, já to prostě budu motat, tak nějak to je jedno. A tak ta první noc, takže teda dobrý, on to pivo jedno vypil, teď nejsem si jistý, jestli on měl ještě druhý, tyjo. Teď si nejsem jistý. Já měl pocit, že měl 4, jako. Furt jsem si nevím, proč to mám. A to měl 4 jindy, to zase bylo jindy. A teď teda, že někam jedem, jo. Jo, a pak z něho vypadlo nightclub. A já říkám, tyjo, já tady, myslíš, že mám jako 100 000 korun, abych tady nechal za noc v nightclubu, tyjo, nebo se zbláznil, chlape, tyjo, opět za něj kouká jak péro. A v duchu jsem si říkal, tak tohle zaplať, kámo, tak si to zaplať. Já tam pojedu, ale zaplať si to. No, takže vyjdeme a shodou okolností před tím hotelem je nightclub. To se k něm podívej, je přímo, když stojí před hotelem, tak vpravo. A vlevo jsou masáže. Tam jsem nebyl, ale to vykoumovala Pavlínka. Naposledy, já jsem tam pak už nemohl, že udělat takovýhle brikule, tady budu říkat, protože byla se mnou Pavlínka, už byla se mnou, takže jsem už samozřejmě byl klidný. Ale to pak řeknu, to pak se k tomu dostanu, to je až ta poslední, to je nudná, to je dovolená, to už je jedno. A teď teda říkám, ty jo, nice car, a koukám na to auto, že jo, jsem byl připitej taky, že jo, a myslel jsem, že teda jdeme pěšky do toho nightclubu, který je u toho toho. Ne, on si zaveze do auta a startuje, otevře a říkám, tak asi přeparkovat, že jo, nebo já nevím, co tady jde jako vytvářet. A on říká, go, že si mám sednout, ne? Říkám, ty vole, já tady budu s cizím nějakým, ještě jsem ho tolik neznal, jo? Pak jsem zjistil, že to je fakt týpek, jakože to je fakt prdel. Prostě se úplně změnil v normálního člověka, oni jsou normální, takhle, to jsou taky normální lidi, že jo, samozřejmě, no. Ale byla to pro mě rána z toho, jak se převlík, jo, z ničeho nic, že prostě habit celý den, jako, a pak najednou večer prostě přijde, ne, v džínách, v těch, prostě kraťasy, že jo, triko, mikina, ještě mikina, ty jo, a zemi tam teklo, mám mikinu. No to je jedno.
tak jsem si tam sedl, říkám, to jsem teda nedalej, teda, jako kam teďka pojedu, to pojedu, jako kam teďka. Teďka mě tam je dopouštěné a nazar bazar. A on mi říká, teď nevím, jak se říká, on to říkal dobře, teď nevím, jestli Abu Dhabi, anebo Abu Zabi, to mi říká, nebo tak nevím, to je jedno, prostě Abu Dhabi. A já říkám, ty vole, to si snad ze mě dělá srandu, tyjo, takže teď zase, tyjo, teď mu to mám nějako vysvětlovat, ne, teď říkám, ty vole, kámo, tak stop, počkej, já si musím zajít pro píva na hotel, pro píva, sebou, rozumím, prostě jsem mu říkal, že jsem prostě, nemáš, jsem mu říkal, alkoholik, jsem alkoholik, a prostě nemůžeš mě tady vést hodinu nebo dvě hodiny do nějakého Abu Dhabi, tyjo, to prostě nejde, že jo. Tak zastavil, nechápal, co jsem chtěl, tak jsem prostě říkal WC, takže zastavil hnedka u hotelu, jsem vyskočil, šel jsem do baru. Zase jsem tam nechal další kamelky, aby mě ty piva, protože mi ty piva otvírají totiž, aby si se nemohl brát sebou, že jo. Samozřejmě kamelky udělají svoje, takže jsem jí dal kamelky a piva se neotvíraly už nikdy pro mě. Vždycky dělali, a oni, když tam stáli nějaký cizí lidi, jo, tak oni vždycky udělali takhle. A dali mi to zavřený, protože oni nemůžou. Tam mají asi kamery, si myslím. Takže oni to musí otevřít, aby to pivo, že ty nemůžeš z toho hotelu víc s pivem ven. Tam prostě by tě, asi by tě zavřeli, jo, ale já jsem tam chodil taky pak už s pivem, pak jsem se celé jako, no, se mnou moje seděl před hotelem a pil jsem pivo, no. Bože, no, to bych dělal, že není moje, já jsem se vždycky položil vedle sebe a zdar, kdyby byly benga, tak budu dělat blbýho, no. No, tak to je jedno, takže jsem si tam vzal 2-3, si myslím, že jsem si vzal, říkám, tak to mě bude stačit, že jo, když tak to prostě někde jako něco seženu. Kdybych to věděl, tak si jich vemu 60. Protože jsme jeli po nějaký dálnici. Umí to nějak vysvětlovat, že vede z Dubaje rovnou cesta do Abu Dhabi, je to skoro jako rovně. Jedem domů, všude tma. Oni tam furt něco vypráví o nějakých motoristech, jo, všude. Je to taky zajímavý tam. A prostě v těch pouštích pak už je to, až budu povídat, to vůbec nepochopíš. 22 minut, ty opravdu, 20 minut a vůbec jsem nic neřekl, normálně to není možný. A tak jsme jeli teda, já jsem popijel, nevím, co to napadlo, on furt mlel, počkej, to říkal, barbecue party. A furt, tyhle, co to má barbecue party, co to je? Oni normálně, ty mi se někdo píše, děkuju, oni normálně u dálnice, jo, to je ty, to já nevím, to má třeba 4 proudy určitě, 4 a 4, jo. Mají takhle nahrnutý písek, bude kupa jak svině. A na tom oni v pátek, teď nevím, jestli to je sobota, jo, ale v pátek 100%, jezdějí si dělat barbecue party, ty Saudi. S dětma, no, já jsem tam, tam asi nedostaneš jen tak, ale já jsem tam dostal taky díky němu. To bude ale až další video, protože to mi pak vzal, to jsem mi koukal a teda to byl zážitek na celý život, na tu životě nezapomenu. To pak řeknu, co oni tam jedějí, jak tam, co tam kouřejí ty svoje, ty šíši, nebo co to je, no, co pijou a všechno to pak řeknu. Já jsem tam byl a moc dobře jsem to viděl, takže to všechno vím. Ale tak jsme byli na cestě, nevím, co to napadlo, asi mi chtěl ukázat barbecue party, nebo co, která teda asi tam byly nějaký. On prostě z dálnice normálně prostě vyjede najednou do písku a jede, že jo. A říkám, tyjo, tak to asi tady zná, nebo ty, to je zkratka, to je divný, říkal, že to je rovně, někdo říkal, no tak teď nevím. No to jsi neviděl. Protože se stalo to, že začalo pršet. A tam neprší. Ale když prší, tak prší pořádně. Já ti říkám, to byla rolba to auto. Ještě, že to byl Jeep GMCčko. Mám ho na fotkách, nafotím ti ho. Auto oddělal, totálně ho oddělal. Já jsem mu to říkám, ty ho jeď aspoň slow, ty ho pomalu, nebo ne. Jel to tam, nevím, jestli spěchal někam, nebo co. Takže to dopadlo tak, že jsme asi 10 minut jeli pouští, úplně někam, nevím kam. Před sebou jsme hrnuli na mají rolba, tu je písek. Teď jak chcalo, ne? To začalo chcát. Tak to bylo jak bláto, ty vole. Takže to vůbec, to auto, no to hučelo, teď písek normálně, no, ty, mám 100 kilo písku, 200 kilo, no. Úplně nám to tak teklo přes tu palubu, říkám, ty, tak to je hotovo. A najednou rána. Říkám, ty vole. To dám sem pak fotku na příští video, sem dám fotku. Rána jak zděla a samozřejmě ten jantár urval kolo celý normálně. Mám to nafocený, urval celý kolo, tyhle. Říkám, tak to je, no, já to řeknu aspoň, ještě chvilku tady budu, aby to bylo nějak uzavřený. Takže urval kolo, říkám, tak dobrý, koukám.
Jedno pivo v ruce, druhý na zemi, říkám dobrý, dobrý, takže jsem asi 100 km tady někde, nevím kde, nevím, tam zapadalo slunce někde asi teda, nebo co, nebo tak počkám, až vyjde slunce a půjdu směrem na Čechy, prostě. Říkám, tam je voda, no tak to nějakou obejdu, říkám, ty, no. A teď jak na hotel, říkám, tak to, teď půjdu pěšky, budu celý odpisku, zase rande, teď chcelo, říkám, ty, to není možné, to, že tady prší, tak říkali, že tady neprší. A pršel, ale neuvěřitelně, tam staly se řeky nomás z toho. Jenomže můj kámoš chytrej, samozřejmě ho nějaký kolo urvaný, vůbec nezajímalo. Takže jediné, co on udělal, takže otočil volantem, to jedno kolo, které bylo, to samozřejmě zatáčí už samo, protože to bylo úplně celý urvaný, zatočil zpátky směrem na Binmadžin a jeli jsme, tyjo, no přijel jsem, ve dvě, nebo ve tři, vyjížděli jsme v 11 a myslím, že ve tři ráno jsem přijel na hotel, šel jsem přes recepci, celý od písku, tyhle zasranej, no ty museli koukat na mě, co to má znamenat, první den, nebo první noc, teď ještě jsem tam s nima hadrkoval kvůli tomu zaplacení, myslím, že tam byl někdo jiný už, ty na mě koukali, že mi ani nepozdravili, ty vůbec nevěděli, co se děje, teď já plechovky od piv, tam čtyři jenom, nasranej, protože už jsem věděl, že už mě skončil all inclusive, že jo, samozřejmě. Zase chytrý jsem si vzal jenom čtyři. Tak jsem to tam vyházel. Teď ze mě písek všude, no zasranej, no hrůza děs. A šel jsem do toho sportbaru. A tam měli zavříno. Takže mě napadlo. A to se jdu dál. Že teda si půjdu koupit pivo do toho nightclubu. A udělal jsem dobře, že jsem tam šel. Takže sleduj dál, jestli to baví, sleduj, jestli to nebaví, tak to nesleduj. Pokusím se třetí díl udělat co nejdřív, protože furt jsem neřekl to nejzajímavější, co jsem chtěl říct teď, no. Protože teď to teprve zase začne, no. Jako tady to dobrý, no. Hlavně, že jsme se dostali, ale on, že dokáže jet. Hele, on to nebylo asi 100 km, já si myslím, že to bylo méně, protože pak už jsem byl tak nasraný, už jsem vůbec ne to. Já jsem pak vylejzal, on se zastavoval, koukal na to kolo, já s ním, že jo, říkám, ty kámo, to tady, to ne, tady s pískem to tady, ne to, prostě nespravíš, tady je písek, kdyby tady byly klacky aspoň, tak to zvedneme, nebo něco, ale tady není nic, tady není prostě nic, prostě jedem dál, dokud to jede, tak to, a on, OK, jo, a dovezl mi na hotel vlastně, jak jsem říkal, já jsem vylez, zabouk jsem dveře, říkám, tak sebou už nikam nejedu, tyva. On normálně po těch třech kolech to dokázal ještě dát na parkoviště, to mám fotky taky, a to auto tam zůstalo rok, GMCčko, ty snad, nevím, kolik to stojí u nás, jo, ale já jsem mu říkal, to auto třeba 2 miliony prostě korun, nebo milion třeba to stojí, nebo asi to nestojí 10 korun. A on prostě, jako jsem pochopil z toho, že to je šrot, říkám, ty nový GMCčko, pěkný, černý, úplně, fakt, v obsah, největší, to nevím, co to bylo, 8válec, určitě, nevím, co mi to dělají za obsahy, 12válce nedělají asi GMC vlastně. No bylo to nejsilnější prostě a on ti řekne, že to je prostě, že to je jak pro tebe kolo, tyva. To je jak kdyby spíchl kolo, ty, na kole. Tak kolo vemeš, máš starý kolo, tak si koupíš duši a vlastně jezdíš dál, nebo kolo zahodíš. takhle zahodil nový GMCčko. A pěkný zepředu to bylo, to až uvidíte fotky, to kolo, no. Že se po třech kolech jsme se dopotáceli, já nevím, 20, 30, 40, 50, nevím, kolik kilometrů. Po poušti, dím se, že to vůbec jelo, to furt někam zatáčelo, samozřejmě, že kolo urvaný, jenom se urvalo tak zajímavě, se urvala celá ta polosa, já nevím. No a on se dopotácel na parkoviště, toho to tam nechal a končí to tím teda, že mě napadlo, že jsou 3 hodiny ráno a já neměl pivo. Takže sleduj dál, koho to baví, a se dívá, takže no, nazdar kozel. Jo, a ty komentáře, si strčte za klobouk, nazdar.